Jméno. Zdravím, Tomáš jedno. No to nemám jedno, já potřebuju vaše jméno. Tomáš jedno. Ty vole, to je zase nějaký debil, vole. Víte co, běžte si tady na bok, než si vzpomenete, jo? Chlape, jste normální, vy jste prokopl dveře. Vaše jméno, tohle si zaplatíte. Zdravím, já jsem prokop dveře. No já vidím, že jste prokopl dveře, ale já potřebuju vaše jméno. Prokop dveře. Vaše jméno. Já jsem prokop dveře. Nejste nahodou tady příbuzní? Dementi? Co? Já jsem prokop dveře. Tomáš jedno. Hele, tady ten borec má s nějaký problém, nebo já nevím. Vypadněte, z mě si prdel dělat nebudete, hajzli. Další. Zdravím. Jméno. Tomáš Fuk. Čo,